Ahoj kluci a holky i dospěláci. S třískou času tým pro vás připravilo hru pod názvem Po stopách historie. Poznali jste mi z toho Hošo. Takže vám doporučujeme, abyste se podívali na naše stránky, v případě Facebook, vytiskli si tuto startovní kartu, nebo se můžete také u nás v týmičkoní přihlásit, já mi vytiskneme velmi rádi. A podle této karty vás bude navádět, kde máte jít a co máte hledat. Máte například otázku hrob muže, kterou jsme se přizvěl hanácký obr. A vy k tomu hrobu půjdete a budete hledat něco, co je tady napsáno, nějaké písmenko nebo nějakou šifru. Tu tady zapíšete. Tak vás to navede na všech 11 míst, zajímavých, které vaše poznáte. A jakmile tady dostanete písmenka, šifry, vyluštíte nějaké heslo, které nám pošlete na mail, tak určitě vás nemine krásná odměna. A doufám, že největší odměnou pro vás bude to, že se podíváte na různá zajímavá místa v Holešově a něco zase zajímavého se dozvíte.